Milí Olomoučané, když jsem přemýšlel nad tématem letošní novoroční zdravice, připomněl jsem si některé z akcí, které jsme v tom loňském roce u nás ve městě pořádali. Byla to zejména připomínka 100 let výročí od návštěvy Tomáše Garrigua Masaryka a napadlo mě podívat se, jaký byl přelom roku 21 a 22 před 100 lety. Tehdy na městě řešili dokonce podobné problémy jako my. Zadluženost města dosahovala závratných 82 milionů tehdejších korun československých, což je ekvivalent současného dluhu města. Řešila se problematika dostupného bydlení ve městě, které se i díky průmyslové revoluci významně rozvíjelo. Řešilo se financování ztrátové městské hromadné dopravy a další velké investiční projekty, na které nebyly v městské kase peníze. Takže ta paralela je velmi podobná. Zároveň také řešili podobnou situaci s dopadem tehdejší španělské chřipky na ekonomiku a vůbec na život lidí ve městě. Opět paralela s covidem. Já bych si přál, aby i za těch dalších 100 let, když se budou dívat naši potomci na to, co se tady událo v letech 2021-2022, viděli, že město přes všechny problémy, které má, vzkvétalo, rozvíjelo se, že se vztahy mezi lidmi a celá ta pospolitost Olomoučanů dokázala udržet vzájemné harmonii. Protože ta patří ke komunální politice, ta patří k životu ve městech, v obcích a já bych vám všem přál, aby jsme postupně zasypávali příkopy, které mezi námi vyvolala ať už pandemie, ať už změna politického vedení naší republiky nebo jiné události a abychom se v tom letošním roce dokázali na řadu věcí dívat s nadhledem, hledali přátelství, hledali porozumění, hledali toleranci a abychom k sobě byli co nejvstřícnější a vycházeli si vstříc, pomáhali si, protože pomoc těm slabším, těm potřebným také bude zejména s příchodem určitých ekonomických problémů jedním z velkých tématů, které budou v tom letošním roce rezonovat. Po všech stránkách vám přeji příjemný rok 2022, ať už mezi vašimi blízkými, kolegy v práci, kamarády nebo sousedy.